Počkej, já ji roztočím, ať to můžeš pak na to. Okay. Ahoj, ahoj, hlásí se vám ze vzdušného nebe Dominika a týdenní výzva. Dnešní týden budeme cvičit takové kardio a posilování břicha a celého těla. Ukážou vám to kluci ve studiu, předávám slovo do studia a hlásí se vám televize týdenní výzva. První cvik, skáčeme s nožmo na židli, která je upevněná u stěny. Jedem hoši, nahoru, dolů. Hezky u toho dýcháme, držíme rovný záda. Snažíme se s nožbou, můžeme i s nohama u sebe. První cvik. Jedeme ho minutu. Dobrý hoši, dobrý. Druhý cvik. Jdeme do vzporu, neboli playing position. A střídavě krčíme kolena k hrudníku. Držíme rovný záda, jsme v prodloužení, hlava se dívá mírně dopředu, břicho je stažený a dýcháme u toho. Zase minutu. Takže děcka, cvičte, zapitujte se do pytladu. Cože? Zapitujte. Ještě jednou. Kapka, kamera. Můžeš to říct, zapisujte se, to je hrozně nový slovo. Jedem. Takže děcka, cvičte a zapituj se. Ty vole, já to fakt neřeknu. Zapisujte se. Pište se. Pište se. Už je zima. Takže děcka, koukejte cvičit a pište se do tabulky. Jedem. Vy jste máte, hezký.